design hlavně není umění, ale je marketingový nástroj. A je to proto, protože design může výrazně pomoci firmám při získávání konkurenčních výhod na trhu. Je potřeba ho teda správně zařadit do výrobního procesu, ale je potřeba si teda taky říct, že není samospásný, že nestačí pouze vytvořit unikátní skvělý design, ale je potřeba ho umět také dobře propojit s marketingem, aby ten výrobek byl prodejný. Když se konzultujeme s firmama a diskutujeme o tom, na která teritoria by měly zájem jít a vyvážet svoje výrobky, tak pro nás je důležitá ta jejich exportní připravenost. Jo? A je to vlastně jeden z těch parametrů, kterými sledujeme, jako jazykovou vybavenost a personální vybavenost té firmy, tak sledujeme i to, zda jejich webové stránky jsou v pořádku, odpovídají potřebám toho trhu a i jak ten produkt mají připravený. A pokud můžeme, tak jim určitě doporučujeme, aby zkusili přes naše design centrum CzechTrade ten výrobek posunout, inovovat ho a vytvořit si další bod v té konkurenci. Pokud bych měla vzpomenout tady nějaký zajímavý případ, kdy ta firma využila designéra a přineslo jí to velký komerční úspěch, tak se jednalo o firmu, která vyrábí pily na tabulové sklo. Její hlavní zákazníci jsou z Německa, firma často navštěvuje německé veletrhy a potýkala se s problémem, že byť teda ty jejich produkty byly velmi technicky zdařilý, měly i výhodnou cenu, tak ten zájem nebyl tak vysoký. Firma se rozhodla, že vyzkouší spolupráci s designérem na jednom produktu. Tato spolupráce dopadla velmi úspěšně, zvedl se nejen design, jakoby vzhled toho výrobku, ale i parametry technické, lepší prostě uživatelské schopnosti toho produktu. A co tu firmu jakoby nejvíc posunulo, bylo to, že se zvedla přidaná hodnota jejich výrobku. Jsme letos vlastně tu kategorii průmyslového designu otevřeli o další položky a mezi nimi je grafický design a je digitální komunikace. Proto jsme se tím začali aktivně zabývat už i při konzultacích s firmama. Letos vznikl nový projekt Exportní aliance CzechTrade a na příští rok bychom rádi otevřeli novou službu, která se bude jmenovat Digitální marketing a e-commerce.